Pavlov, Nové Mlýny, 7th of November 2025. Control of the one and control of the carriage. Everything inside. The control of the fridge. Je krásně, dneska bude krásná jízda. Super! Ako spieva František, Kristof veselý, ej Zuzka, Zuzička, krásna si jak ružička, alebo Felína z El Pasta. Od Greenhornov v reštaurácii, bobule v Pavlove, ale ešte predtým, tam, kde sme končili včera, začíname dnes. Pouze sport, nejen to. Životní styl, Karibik, severu, sluneční dálnice. Je teplo, pokud máš neopren nebo suchý oděv. Ostré podzimní slunce v křišťálově průzračném vzduchu. Rychlost, obratnost, šikovnost plus, levitování, ale hlavně fan, fan, fan. Sebaležba s lůzem a levitací, fan, fan, fan. Rychlost, obratnost, šikovnost plus, levitování, ale hlavně fan, fan, fan. Sebaležba s lůzem a levitací, fan, fan, fan. Životní styl, Karibik, severu, sluneční dálnice. Je teplo, pokud máš neopren nebo suchý oděv. Ostré podzimní slunce v křišťálově průzračném vzduchu. Rychlost, obratnost, šikovnost plus, levitování, ale hlavně fan, fan, fan. Sebaležba s lůzem a levitací, fan, fan, fan. Rychlost, obratnost, šikovnost plus, levitování, ale hlavně fan, fan, fan. Sebaležba s lůzem a levitací, fan, fan.